poslední prázdninový víkend ožívají Svitavy kulturou všeho druhu. Jednou z pravidelných akcí je i přehlídka dechových hudeb, která se v letošním roce dočkala už 26. pokračování. V programu jsme letos našli Základní uměleckou školu Pivoňka, soubory ze Sobůlek a Nového Jičína a domácí Jarda Gang, Astru a Svitavskou dvanáctku. Tradiční svitavská přehlídka dechovek se běžně koná ve spodní části náměstí Míru, ale počasí letos výjimečně nepřálo. Jen proto soubory vystoupily v sále kulturního centra Fabrika. Z večera